Tak, já bych vám dneska ráda tady představila studium, nové kvalifikační studium pro ředitele škol a školských zařízení, které dostalo název Lídr školy. A jak vidíte tady dole, tak je to studium, které vzniklo ve spolupráci Národního pedagogického institutu, neziskové organizace Učitel naživo a Ministerstva školství. Tak mám velkou radost, že dneska vám to můžu představit. Je to studium zaměřené na pedagogický leadership a z čeho mám největší radost, tak je to, že tohle studium odstartovalo tenhle týden v úterý a ve středu a přivítali jsme 72 studentů budoucích ředitelů. Tak, na čem se tady všichni, myslím, shodneme, je to, že nám především jde o naše děti, o kterých se tady ještě moc nemluvilo včera, tak abych ráda tu pozornost přivedla přímo zpátky k ním. Protože nám nešlo ve studiu o metodiky, o vypracování skript, které by se dál posílaly a šířily veřejností, ale šlo nám o to, skrze nástroj toho kvalifikačního studia, podchytit to úzké hrdlo, což si myslíme, že jsou právě ředitelé a jejich vzdělávání, na začátku jejich kariéry, tak aby ředitelé dobře začali tu svoji práci hned od startu. A máme pocit, že to kvalifikační studium právě je ta nejlepší možnost. My jsme se neptali, co vlastně potřebují ředitelé, ale ptali jsme se na to, co děti potřebují ve školách od svých učitelů a od vedení škol. Tak, tady máme nějaký ideální model, že všechny děti se učí naplno, s radostí, s rovnými šancemi a ze školy odchází připravené na výzvy a příležitosti 21. století. Všichni víme, jak rychle se náš svět mění a jak na to školství musí rychle reagovat. Chceme, aby se děti těšily do školy a využili maximálně svůj potenciál. A víme, že ředitelé na to mají největší vliv. A právě tohle je oddělení na NPI, které tomu pomáhá a kde lídr školy vzniká. Tak, co víme už, je, že ředitel má největší formální i neformální vliv na to, co se děje ve škole. Je to ten člověk, který udává celou atmosféru a náladu a utváří kulturu ve školách a nastavují vizi. Podle výzkumu se ukazuje, že až třetinu toho, co se děti naučí, právě ovlivní ředitel školy. Neexistují příklady významného zlepšení školy ve vztahu k učení dětí bez dobrého pedagogického leadershipu a bez dobrého vedení školy. Navíc má český ředitel, jak už tady padalo včera, mnoho povinností, ale taky má obrovskou svobodu v tom, jak si ty věci v té škole může nastavit sám. Ta míra té autonomie je veliká a odpovědnost českých ředitelů ve srovnání se zahraničím také a jedna z největších ve světě. Tady jsme to včera viděli v těch grafech. Podle OECD v České republice je postavení ředitele oproti jiným evropským zemím ještě zásadnější, protože český vzdělávací systém je velmi decentralizovaný. A téměř 70% rozhodnutí se odehrává na úrovni školy a jejího ředitele. Proto ta role toho ředitele je tak významná v České republice. Chtěla bych říct, že nemyslíme si, že bychom objevovali něco úplně nového, že bychom objevovali kolo. Není to úplná novinka posledních let, víme to už dlouho a víme, jak takový ředitel má vypadat, jaký má být a co by měl umět. Lepších výsledků dosáhnou se svými žáky učitelé toho ředitele, který je pedagogickým lídrem, nebo učící se lídrem, nebo lídrem, který se účastní profesního vzdělávání se svými učiteli. A nejen, že to víme ze zahraničních zdrojů, ale víme to taky z velmi dobrých a kvalitních českých škol, kterých je v Čechách spoustu.
a do kterých se jezdí další ředitelé dívat spolu s učiteli a s celými týmy a jezdí se tam učit. A myslím, že včera někteří z vás měli tu možnost právě se podívat třeba na gymnázium na Zatlance, kde jedna lektorka z lídra školy, jak uvidíte dál. O některých těch ředitelích se neví, jsou to lidé, kteří jsou pyšní na svoji práci, ale nevystupují v médiích a vlastně drží si to know-how ve své škole a díky tomu, že jsou osvícení, tak někdy mají chuť se přidat do nových projektů a předávat to know-how z těch škol dál, což se povedlo přímo tady. Ať už to nazýváme jakkoliv, pedagogickým lídrem, nebo učícím se lídrem, nebo lídrem, který se účastní toho vzdělávání, tak platí, že je potřeba, abychom tímto směrem významně posunuli obsah toho přípravného studia pro ředitele. A ta změna se děje právě teď. A kdyby jsme s tím byli v pohodě, tak samozřejmě nic měnit nemusíme. Tak. A právě proto vzniklo studium lídr školy, aby podporovalo budoucí ředitele na jejich cestě stát se pedagogickými lídry. A tady právě už je první fotografie z toho prvního setkání, kde máme první ředitele a zástupce ze škol, kterých je tam letos spoustu. Nestačí si totiž teď jen říct, že začneme vzdělávat pedagogické lídry a uklidníme se tím, že už to delší dobu děláme, ale je potřeba tomu uspůsobit celou náplň těch studií a hlavně zajistit jim udržitelnost a podporu i v dalších letech. Tak a teď nějak se pokusím říct, v čem je ten lídr školy jiný. Je jiný v tom, že a máme málo času na tu prezentaci, tak jsem to zjednodušila do takových tří okýnek. Zjednoduše řečeno, je to v tom, jak jsme to studium připravovali, je tam obrácená logika toho designu. Je tam je tam zaměření na pedagogický leadership s tím, že vedle s tím ruku v ruce jdou všechny jiné manažerské dovednosti toho ředitele, ale stojí to na tom pedagogickém leadershipu jako na tom základním kameni. Stavili jsme na českých a zahraničních zkušenostech a samozřejmě zachováváme a snažíme se o modelování učící se kultury po celou dobu toho dvouletého studia. V tomto ohledu jsme posílili téměř 10x objem témat zaměřený na pedagogický leadership, což je velká novinka v tom přípravném studiu pro ředitele. A stejně si myslíme, že by to zasloužilo ještě víc, než je to teď. Je to více než dvojnásobný počet hodin, jejich 250, oproti běžným kvalifikačním studiím, které původně měly 124 hodin. A přidali jsme 126 hodin navíc věnovaných tématům souvisejícím s vedením lidí a kvality výuky, jako je sebepoznání, vedení versus řízení, komunikaci a vedení týmu, motivace týmu, evaluace a plánování a samozřejmě pedagogický leadership. Inspirovali jsme se zejména v poměrně striktním zaměření na ten pedagogický leadership v rozsahu a délce programů i v užitých formátech. Samozřejmě částečně uklidněným je i, že v jiných systémech se na to zaměřují, protože už je to téma, které společností českou rezonuje. Máme tady programy jako Ředitel naživo, který právě nezisková organizace Učitel naživo nabízí, nebo Pomáháme školám k úspěchu, Trvalá obnova školy. A tady jsme se inspirovali i New York City Leadership Academy and Bank Street College of Education. Takže inspirace byla. Myslíme si, že nejdůležitější, nebo na čem jsme stavěli, je taky, aby ty ředitelé byli ve funkci, aby to bylo takzvaně on the job. Aby zažívali v programu bezpečnou kulturu, která podporuje učení všech, a na to potřebují dost času a hlavně bezpečí a prostředí, kde jsou stabilní lektoři. A myslíme si, že tím, že to zažijí, prožijí, lépe se jim potom přináší ta praxe přímo do jejich škol.
Vlastně nehrajeme o nějakou změnu pár paragrafů, ale jedná se o změnu, celkovou změnu mindsetu, která je důležitá a to samozřejmě vyžaduje víc času, než je jenom jeden rok studia. V současné době máme dvě studijní skupiny, studium trvá 24, nebo je to až 24 dnů setkávání, 192 hodin prezenčního setkávání a máme tam 17 zkušených lektorů, kteří jsou připraveni dlouhodobě podporovat účastníky a programu. Jsou to špičkoví ředitelé z různých stupňů škol, psychologové, poradci nebo právníci. A je nás spousta. A máme vlastně velkou radost, že se k nám přidali lidé, kteří už lektorují, mají dlouhodobou praxi a jsou ochotni nám s tím pomáhat. Tak z toho máme obrovskou radost. Vlastně myslíme si, že je důležité s těmi účastníky navázat vztah a být jim podporou a od toho tam tyhle lektoři budou a budou modelovat učící se kulturu spolu s nimi po celou dobu studia. O studium je velký zájem, přihlásilo se nám letos 207 zájemců, což je veliké číslo, s kterým jsme nepočítali. Ročně v České republice prochází tímto typem studia až 650 lidí a je to vlastně překvapení, protože je to první pilotní ročník v Čechách, je časově náročnější, trvá 2 roky, je lokální a probíhá pouze v Praze a je pro ty ředitele náročnější a i tak je o něj veliký zájem. A je to vidět, že to společnosti rezonuje a ty ředitelé mají opravdu obrovský zájem. Dokonce i ředitelé, kteří jsou ve funkci mnohem díl než třeba první rok až dva, pro které tohle studium je koncipované. Studium je rozložené do 2 let, má 215 hodin vzdělávacích bloků, je to kombinace prezenčního setkání i e-learningu, 4 2-denní setkání, 4 1-denní setkání a součástí studia je 35 hodin reflektovaných stáží u zkušených ředitelů a končí závěrečnou práci a zkouškou. A teď, co nás čeká, je právě pečlivé pilotování, ověřování, evaluace toho programu, celého toho studia a pak případné rozšiřování i do jiných krajů, než je Praha. Tak nám držte palce, aby se nám tady ten projekt podařil. A to je za mě všechno. Maybe just a small perhaps technical, perhaps not question. Možná otázku, jaký je podíl vlastně práce těch jednotlivých organizací NPI, Učitel naživo a ministerstvo školství si je vědomo toho, že pedagogické vedení je velice důležité pro ředitele, podporuje celou myšlenku. Učitel naživo je vlastně nevládní organizace, která zajišťuje ten 2letý program pro ředitele a jejich know-how jsme vlastně implementovali do toho studijního programu pro ředitele a Národní pedagogický institut poskytuje celou řadu let vzdělávání právě ředitelům škol, takže tady to je vlastně spolupráce a je to také o sdílení dobrého know-how, jak to předat do toho českého vzdělávacího systému a pomoci v této oblasti. Já bych vám rád poděkoval za vaši prezentaci, také bych poděkoval rád našim tlumočníkům, kteří nás tak hezky podporují. Following what we do.
Je celkem zajímavé vidět v rámci té sítě, co se dělá v rámci vzdělávání pedagogických pracovníků ve vedoucích rolích v různých místech. Já jsem skutečně šťastný, naplňovala mě štěstím ta vaše prezentace, upřímně. Já jsem pochopil, že máte úplně skvělé lektory, protože jsem na fotografiích mohl identifikovat paní ředitelku z gymnázia na Zatlance, která je skvělým odborníkem. Okamžitě jsem ji poznal. Bohužel jsem si nemohl ten slide vyfotit, nestihl jsem to. Nemusíte to tam překlikávat, ale já bych se chtěl zeptat, jestli už máte nějaké vlastně jednotlivé nějaké materiály pro ten kurz. Sorry, can you repeat the question? Body studia. Does your program have má ten váš program nějakou if it's like easy accessible. Myslíte si, jako jestli je snadno dostupný ten náš program? Zkreditování. Jestli to je akreditováno? If the students do get some points for fulfilling particular bits and pieces of the studies. Ne, žádné kredity nedostávají. Jak si myslíte, že bude rozsáhlý ten program? Co myslíte tím rozsahem, kolik hodin? Je to 250 hodin, celé to studium, a v zásadě na závěr jsou závěrečné zkoušky, musí prezentovat vlastně portfolio jejich vlastních zkušeností, budou shromažďovat samozřejmě také znalosti v rámci toho programu a nějakým způsobem to odprezentovat vlastně lektorům. Aha, děkuji. Já jsem velice šťastný, když vidím, že vlastně vedoucí pracovníci ve vzdělání v České republice dostávají takovou podporu. Děkuji mnohokrát za vaši prezentaci. Je skvělé, že máte v podstatě takový program pro vedoucí pracovníky v pedagogických institucích. Já osobně pracuji právě na výzkumu pedagogického leadershipu. Jak vy vlastně definujete pedagogický leadership? Co vy vlastně budete přednášet, učit v rámci toho vašeho kurzu? Děkuji mnohokrát za vaši otázku. Když jsem se ptala těch jednotlivých lidí, kteří sestavovali program, když jsme o tom diskutovali, co by mělo být obsahem, nebylo jednoduché se shodnout na tom, co to je pedagogický leadership, kdo je pedagogický lídr. Je to spíš otázka takové otevřené diskuse, ale pokud jde o to, jak já to vnímám, když se na to více zaměřím. Myslím si, že pedagogickým lídrem je člověk, který je schopen definovat vizi, kulturu školy. Je to člověk, který může být příkladem pro ostatní lidi, děti a další. Když začnete jako ředitel školy pracovat, chcete, abyste děti přezouvali, tak vy osobně se také přezouváte. Když chcete, aby v jídelně nepředbíháte děti, čekáte v řadě úplně stejně pokojně, jako by měly být, jako čekat děti. Měli byste zkrátka dobře být skutečně příkladem pro ostatní ve škole.
Thank you. Slovenia. Michaela from Slovenia. Yes. Michaela z Slovinsko. Gratulace. Myslím si, že to je skutečně velký krok kupředu. Já jsem si říkala, na základě čeho jste se rozhodli zdvojnásobit vlastně počet výukových hodin. Původně se říkala jste, že v původním programu bylo něco málo přes stovku. Pokud jsem to dobře pochopila, pro ředitele tento vaše vzdělávací program, ten váš vzdělávací program není povinný. Je to tak. To je další otázka. Dále bych se chtěla zeptat, v jaké fázi se hlásí do vašeho programu. Co je to předtím, než se stanou řediteli, na počátku jejich kariéry jako ředitel? U nás se říká, že ti, kteří s námi začali studovat a zároveň byli nově jmenovanými řediteli, říkají, že je pro ně velice obtížné zvládnout jak vlastně tu novou pozici ředitele, tak zároveň to vzdělávání při práci. Zajímalo by mě trošku podrobněji, kdybyste mohla zmínit, jak vypadá ta závěrečná práce, to by mě také zajímalo. A vy jste potom zmiňovala 65 hodin stáže se zkušeným ředitelem, kdyby se také k tomu mohla říci něco podrobněji. Děkuji za vaše otázky, pokusím se je všechny zodpovědět. Rozhodli jsme se zdvojnásobit počet těch hodin. My jsme přesvědčeni o tom, že když máte nastavovat vizi, kulturu, pracovat s dětmi, s učiteli, je to otázka určitého procesu, nemůže to být realizováno ze dne na den. Jsme přesvědčeni o tom, že takový proces je samozřejmě časově velmi náročný a proto my chceme, aby naši studenti s námi strávili skutečně dva plné roky, aby si dostatečně věřili, aby pochopili, co to přesně znamená být ředitelem školy. A jsme přesvědčeni o tom, že dva roky je takové minimum. Samozřejmě kromě té jejich vlastní práce ve škole musí si také najít čas na to, aby hovořili o vizi, hovořili, byli v kontaktu se svým týmem a podobně. Takže my jsme přesvědčeni, že ty dva roky na studia je takové minimum. Další otázka se týkala závěrečné práce a stáží. Závěrečná práce vychází vlastně z informací a znalostí těch dvou let a nějakým způsobem by měla ta závěrečná práce reflektovat jejich práci ve škole. Tu závěrečnou práci pak diskutují s jednotlivými zástupci jejich programu. Není to tak, že by jenom něco sepsali a někdo jiný jim řekl, je to skvělý, zkoušku se zvládl. My vlastně chceme skutečně vidět, jak se vyvinuli, jestli jejich vlastně myšlení se nějakým způsobem otevřelo, změnilo, proměnilo. Ještě něco jste chtěla slyšet? Pochopila jsem, že to ne, oni musí, oni nedostávají kredity, ale musí odchodit minimálně 75% toho programu. To je minimum hodin, na které se musí, kterých se musí aktivně účastnit, aby mohli být připuštěni k závěrečné zkoušce. A kdy se dostávají do toho? Hned jakmile jsou jmenováni?
A to je dobrá otázka. Když jsme nastavili ten program, říkali jsme si, pro koho vlastně ten program, na koho je zaměřený. Je to na ředitele, kteří učí jsou v pozici ředitele 4, 5, 10 let, chtějí si probrat znovu všechny ty právní záležitosti, finanční záležitosti v kombinaci s tím pedagogickým vedením. Ale my jsme se rozhodli to otevřít pro ředitele, kteří začínají v pozici ředitele v letošním roce, nebo maximálně pro ředitele, kteří začali na pozici ředitele 2-3 roky zpátky. Pokud jsou řediteli více než 3 let, nemohou se zatím tohoto programu účastnit. Možná v budoucnu. Zatím to tady není pro aspirující ředitele. Nevládní organizace Učitel naživo mají program pro ředitele a zástupce ředitele. Ale my jsme se tady rozhodli se zaměřit čistě na ředitele. Všem měli jsme celou řadu ředitelů, kteří budou a docházejí vlastně nejenom oni, ale i s nějakým seniorním pedagogem ze své školy nebo zástupcem. A ta stáž, co přesně to znamená? Co to znamená? Říkala jste stáž v rozsahu 35 hodin. Je to nový pilotní program, takže to se teprve utváří. Pořád si diskutujeme o tom, jak to přesně bude vypadat, jak detailní. Pořád je to skutečně otevřená diskuze všech vlastně těch lidí, které tady vidíte, uvidíme, ale my bychom byli rádi, aby ředitelé měli možnost stáže na nějaké dobré, skutečně kvalitní vyhlášené škole. Děkuji moc, Kristy. A já bych měla ještě poslední dotaz, jestli můžu. Protože program zní velmi zajímavě a jsem moc hrdá, že naše organizace takovýto program připravila. Jaká byla největší výzva při přípravě toho programu? Můžu odpovědět také anglicky? Co bylo největší výzva? Já bych řekla, že největší výzvou bylo dát dohromady v tak krátkém časovém úsaku. Byli tady lidé správní lidé na správných pozicích. Říkali jsme si, dobře, pusťme se do toho. Máme rok a půl, 2 roky na přípravu, tak aby to bylo skvělé, překvapující, ale museli jsme skutečně nebylo to nic extrémně krátká doba, ale byla to krátká doba. Každý byl velmi, velmi motivovaný, každý byl ponořený na 100% a měli k tomu ten přístup. Pojďme do toho. Děkuji.